V domě U minuty na Staroměstském náměstí se koná první ročník festivalu Prague Design Week. Od 3. do 9. listopadu si návštěvníci mohou prohlédnout produkty celkem 66 vystavovatelů. My chceme ukázat design jinak, chtěli bychom ukázat, co se za designem skrývá, neukazovat jenom finální produkt, ale rádi bychom ukázali v podstatě celý ten proces té výroby od prvotní myšlenky. Samozřejmě jsme nejvíce hrdí na studenty, kteří jsou naše budoucnost, ale jsme hrdí i na například Petra Novaga, jeho studio Novak, který tady ukazuje vlastně takovou malou retrospektivu v číslech. Koncept se mi líbí hodně, už hlavně nejvíce mi líbí to označení Prague Design Week, který teda navazuje na všechny ty ostatní město a Design Week, to znamená jako je London Design Week a podobně. A zdá se mi, že to je takový jako fresh, že to zase přineslo něco takového nového pro českého diváka. No. Domnívám se, že to je velice dobrá příležitost pro mladé návrháře, který mají vlastně možnost nějak prezentovat své umění nebo respektive své výrobky. Mám dobré pocity v této výstavě oproti design bloku, který se někam posunul jinam. Mně přijde, že se z toho stala komerční záležitost veletrh firem. Není tam moc prostoru pro mladý výtvarníky, designéry. Aspoň mě to přijde. Navíc se snažíme nabídnout i nějaký doprovodný program, který by ty diváky nějakým způsobem obohatil, to znamená design kino, máme přednášky každý den s různými designery, kteří se střídají, každý den je jiný. Moto celé přehlídky zní prodávat příběhy. Návštěvníci se tady totiž mohou zakoupit jakýkoliv vystavený kus. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Nikola Dalíková.